Hezký den, vítám vás u dalšího vydání Ponte Reports. Dnes je mým hostem a posledním hostem v letošním roce ředitel Severočeské filharmonie Teplice pan Roman Díc. Hezký den. Dobrý den. Severočeská filharmonie je to už je jméno, které zní a je to jméno, které už je na hudebním nebi docela dlouho. Jak dlouho působí vlastně na hudební scéně Severočeská filharmonie Teplice? Tak Severočeská filharmonie Teplice má teď ten název samozřejmě až po válce, ale historie vůbec orchestrální, nebo orchestru jako takového, u nás na severu tady spadá až do začátku 19. století, takže my se vždycky přejeme s Karlovými Vary a s Mariánskými lázněmi. Kdo je tady nejstarší, tak takzvaně to známe všichni z Cimrmana, ale já si troufnu tvrdit, že u nás opravdu jsme nejstarší, my, i když si tohoto prvenství uzurpuje někdy Mariánské lázně orchestr. Protože u nás orchestr v Teplicích už působil opravdu od roku 1805-1806, ale byly to takový ty hudebníci, kteří ještě nebyli organizováni hráli jenom v létě při lázenských sezonách. No, ale teprve v roce 1838 byl založený profesionální orchestr, který měl stálých 38 členů a vznikl tak, že se spojili dva orchestry, jeden v Šanově, jeden v Teplicích, dneska je to jedno město, tenkrát to byly dvě oddělená lázenská města a spojili se dohromady a vytvořili jeden velký orchestr a byli placeni po celý rok. V létě hráli hlázenským hostům, zimě hráli abonentní koncerty a od tohoto datumu já počítám, nebo jsme tak mysleli, že bychom počítali ten úplný počátek profesionálního orchestru v Teplicích. No ale postupem doby se ten orchestr dostával do úžasné kondice, kdy třeba v polovině nebo v druhé polovině 19. století měla až 90 hudebníků, což na tehdejší dobu to se řadil k jeden z největších orchestrů hmm. vůbec, ne v Evropě, tak určitě na světě. No a jsme starší samozřejmě než Něhorská filharmonie, než Česká filharmonie. Za dobu historie určitě ve filharmonii vystoupili nebo dirigovali nebo v ní působili nebo minimálně poslouchali významné osobnosti. Tak do všechno se zapsal do historie Severočeské filharmonie, když v té době se to jmenovalo určitě ještě jinak. Tenkrát to byl takzvaný Kurochester, ten Teplice A e, samozřejmě Teplice tenkrát hostili významné osobnosti všeobecně, nejenom z hudebního hlediska, ale co se týče dirigentů, tak tam vystoupili s námi přímo náš orchestr, dirigovali například Siegfried Wagner nebo Richard Strauss a takovéto jména obrovského významu dneska, ale i potom samozřejmě v 20. století další a další dirigenti, e, včetně solistů, vynikajících solistů světových, jako byl Pablo de Sarasa, Eugen Izaj a další a další dirigenti. No a jaká je vlastně historie počátku hraní při lázeňských promenádách? Jak to vlastně začalo jak ta historie dlouhá a na jaké třeba nástroje se hrálo? Jestli to bylo rozdílné oproti dnešku? Bylo to úplně stejné. Samozřejmě prvotním cílem bylo uspokojit lázeňské hosty. Ono už vlastně orchestr můžeme navázat i na to, že už Ludvík van Beethoven, když pobýval v Teplicích v roce 1812 a 1811, tak už ve svých pamětech psal, že slyšel hudbu podivného znění, který, která mu připomínala spíše zvuk tureckých trubek, takže už tenkrát tam byl nějaký orchestr, ale postupem se ten orchestr vypracoval natolik, že hráli několikrát týdně desítky koncertů a hráli už od rána od 6 hodin, v neděli hráli třeba třikrát takže opravdu to bylo stěžejní, tu lácenskou letní sezónu. Teprve eh, později třeba se hrály ty abonentní koncerty přes zimu lázeňským hostům, tam, kteří tam také byli. Změnilo se za dobu historie Severočeské filharmonie Teplice, když budeme počítat těch, myslím, 182 let. Jestli to dobře počítám, je historie, 182. jestli se třeba změnil repertoár, nebo podle čeho se mění v průběhu času repertoár. Repertoár je prakticky stejný, ale pořád vznikají nová díla, takže i my v současné době hrajeme moderní skladby dneska. Je samozřejmě vkus toho publika, je rozdílný to, co bylo na přelomu 19. a 20. století bráno jako neposlouchatelná hudba, například Leoš Janáček, tak dneska je to naprostá klasika. Stejně tak dneska, když hrajeme moderní skladby, tak se lidi odčas ptají, proč se to píše, kdo to píše, na co to píše, to nebude nikdo poslouchat, ale hudba je vždycky nadčasová, ta se ukáže za takových 50-100 let a ta hudba dobrá zůstane. Takže třeba za 100 let budou říkat dnešním mladým autorům, co psali na hudbu, že jsou vynikající. Takže těžko říct, která hudba je dobrá a špatná. Podle čeho se třeba dneska sestavuje takový hudební repertoár? Závisí to třeba na obsazení hudebníků, které máte v hudebním tělese, nebo na množství hudebníků? Také trošku to závisí a máme výhodu v tom, že my jsme Filharmonie, to znamená, máme všechny hudební nástroje ve velkém obsazení, takže můžeme hrát prakticky cokoliv. Neorientujeme se moc na barokní hudbu, to je trošku jiný, jiná sorta, ale my samozřejmě se orientujeme na ten klasicismus, romantismus a samozřejmě moderní hudbu. Takže vytvářet takovou dramaturgii je trošku alchymie, protože my na ní pracujeme od dva až tři roky dopředu, aby jsme věděli, co budeme hrát. A sestavuje to samozřejmě Dry. Umělecká rada, nakonec k tomu dáváme slovo já po finanční stránce, jestli je to realizovatelné a podobně. Takže je to taková, taková skrumášní několika lidí, kteří tu dramaturgii vytvářejí tak, aby se to posluchačům samozřejmě líbilo, aby na ty koncerty chodili. Kolik má v dnešní době teplická filharmonie členů a kolik třeba druhů nástrojů v porovnání se světovými hudebními tělesy, jestli se to dá vůbec porovnávat? Samozřejmě se to porovnávat dá, tak orchestr, náš teplický orchestr má 90 členů. A co se týče hudebních nástrojů, tak tam je to dané. Tam musí být všichni, všechny smyčce, všechny dechy, dřeva, žestě, bicí nástroje, takže tam to mají všechny filharmonie stejné. A když vás porovnáme třeba se světovými hudebními tělesy, jako je třeba nějaká New Yorkská filharmonie? Pořád je to stejné. Akorát v New Yorku mají trošku víc peněz, to je pravda. Vy máte jenom stále členy, nebo máte i hosty? Převážná většina jsou samozřejmě stálí zaměstnanci na plný pracovní úvazek a přibíráme, když je potřeba víc nástrojů, zvláště v bicích nebo v dechách, tak přibíráme ještě tzv. výpomoce z jiných orchestrů a my s nimi spolupracujeme pravidelně. Jak se může hudebník nebo muzikant stát členem Severočeské filharmonie Teplice? No, no to je někdy trošku složitý. On si každý myslí, že to je zábava. No, no to moc zábava není, protože aby někdo, někdo nemůže říct v 15 letech, že bude hrát na housle, to nejde. Takový, když bych měl říct ve stručnosti životu umělce, tak ten musí začít houslista v 5-6 letech začít na housle, navštěvovat 9 let základní uměleckou školu, pak se teda, když je dobrý, tak udělá zkoušky na konzervatoř, vystuduje 6 letů konzervatoř, pak se teda dostane třeba na vysokou školu, která trvá zase 5 let, takže to je dalších 11 let, aby se se z něj stal jakoby hudebník, ale v syrovém stavu. To znamená, že umí všechno, ale nemá praxi. No a teprve, když už má všechny tituly a všechny školy, tak se stejně musí zúčastnit konkurzu na daný orchestr, do daného orchestru, který si vybere, respektive ten orchestr vypíše konkurs, je přijímá nějakého hudebníka a z počtu třeba 10-15 lidí musí projít dvěma výběrovými kolama a potom se vlastně ten nejlepší z nejlepších dostane určitý počet bodů a pak se může stát naším zaměstnancem té, té filharmonii. A postupně si buduje svůj repertoár a získává praxi, takže na to není vůbec nic jednoduchého. Jsou zaměstnanci Teplické filharmonie pouze Češi nebo hrají v tomto hudebním těle i cizinci? Máme tam také cizince, máme tam jednu Japonku, ale spíš naprostá většina jsou samozřejmě Češi. Teplická filharmonie sídlí v Teplicích a v Teplicích sílí i konzervatoř. Je mezi vámi a konzervatoří nějaká spolupráce? to určitě, samozřejmě. Tak více jak polovina všech členů jsou absolventi Teplické konzervatoře. Je to taková zájemná symbioza, kdy naši hudebníci působí na konzervatoři jako profesoři. My máme založenou dokonce takzvanou orchestrální akademii, kterou jsme otevřeli studentům konzervatoře. Oni s námi můžou na základě vykonaného konkurzu s námi hrát určité koncerty pod vedení lektorů, získávají praxi už při studiu, takže ta symbioza je tam úžasná. Máme na to finanční prostředky z Ústeckého kraje, který podporuje právě tuto orchestrální akademii a takhle si my budujeme svůj, svoje vlastní zaměstnance, lákama je k nám, aby když by studujou teda u nás na severu, aby tady na severu také zůstali a neutíkali někam jinam. Já myslím, že nemalým lákadlem je i možnost podívat se s vaším tělesem do zahraničí. Kde všude za dobu vašeho působení ve Filharmonii Filharmonie hrála? Tak hlavně po celé Evropě, tak samozřejmě nejvíc koncertů máme v Německu, pak v Itálii, ve Francii, ve Španělsku, hráli jsme prakticky skoro ve většině zemí Evropy, ale z takových těch větších dálek, tak jsme hráli i v exotických zemích, v Ázii, třeba jako je Kambodža, a Brunei, Větnam, tam různě v těchto končinách, ale i na opačné straně země kvůli v Jižní Americe, v Argentině, v Chile. Takže to jsou takové ty exotické destinace. Jaký byl podle vás nejvýjimečnější koncert? To se těžko říká. Oni ty koncerty záleží z jakého hlediska. Jestli to budete z teritoriálního hlediska, tak samozřejmě pro nás je Svátek zahra v Santiago de Chile například výborným, úžasným nebo co se týče jako sezóně koncertní, kde hrajou jiná tělesa světového zvuku, tak se tam objevuje prostě Nordček, Filharmonik, Teplice, je to obrovská propagace nejenom Čech, ale samozřejmě našeho města. Ale je zajímavé hrát třeba pro královskou rodinu v Kambodži nebo v Brunei a podobně, kde jsme měli samotný hotel sedmihvězdičkový jenom pro sebe, protože tam není takový ten turistický ruch, takže nám opravdu napřidělili hotel. Takže to byla taková exotická dovolená v uvozovkách. Ale pokud to vezmeme z uměleckého hlediska, tak pro nás vlastně tyto koncerty tady v Čechách, kdy jsme doprovázeli vynikající soulisty světové, ať už to jsou soulisty z New Yorkské Broadway, třeba když jsme hráli muzikály, nebo když jsme prostě doprovázeli výborné soulisty, jako je Miša Majsky, Sharon a, a, další a další soulisty. Vy jste říkal, že jste hráli kambočské královské rodině. Platí nějaký no. takový postup, jako když třeba se setkáváte s britskou královskou rodinou? No byla to taky, byla to zajímavá zkušenost, protože opravdu předtím jsme absolvovali takové kolečko, kdy tam přejelo cenzoři, kteří opravdu navštívili zkoušku a přesně řekli, v čem se může hrát, v čem se nesmí hrát, kdy se má postat za pódium, stála řada všelijakých pomocníků, kteří měli šipky a ukazovali, kdy orchestr má vstát, a kdy má zase si sednout, kdy má odejít a bylo to naaranžované, jak kdyby to byl televizní přenos a je to jiný kraj, jiný, jiný kraj, jiný, jiný krav, Co třeba repertoár, snažili jste se do Kambodže protlačit něco českého, nějaké české ano, skladby? Tak to bylo účelem vlastně tam propagovat českou hudbu, takže my jsme tam hráli českou hudbu, hráli jsme českou světnu Antonína Dvoráka, hráli se další a další skladby, takže kde jezdíme, tak se snažíme protlačit tu českou hudbu. Co je vaše nejoblíbenější skladba? To se nedá říct. Takhle to je podle nálady. Že jo? Hudba má vytvářet nějaké emoce, má vytvářet nějaké nálady, takže záleží, jakou máte zrovna rozpoložení a vyberete si buď romantismus nebo nějakou moderní skladbu a Janáčka. Samozřejmě mým neoblíbenějším skladatelem je asi Dvořák, Janáček a tyhle ty lety skladatelé. No a hráli jste něco, něco výjimečného, něco, o čem by se dalo říct, že to byl třeba hudební úlet nebo něco, jako že do tohle už nikdy nepůjdu? Bylo něco podobného? Ne, že by do toho nešel, ale úlet jsme takový hráli. Jednou s Vladimíra France možná znáte určitě, tak protože se taky známe už delší dobu, tak je to asi už takový 16-17 let, kdy jsme takhle seděli jednou spolu a on měl toho psa šíleného sebou a říkal, já pro vás napíšu nějakou skladbu. Já jsem říkal, tak jo, uděláme nějakou skladbu a slobodalo slovo dalo slovo. A bylo to z hecu a on mě vždycky volal a říkal, co tam máš za nástroje? Máš tam tohle Jo, mám. Máš tohle Jo. A máš tam varhany v sále? Říkám, mám tam varhany. Výborně. A můžeme nějaký sbor tam dát? Jo, tak jo. Tak zase za týden zavolal znova. A máš tam dětský sbor? No, ano, máme tam dětský sbor. Já bych potřeboval nějakou herečku ještě. Máš tam? Jo, z Mostu tady zdivala Regina Razovová, jo vezmeme nějaký zpěváky a udělal obrovskou skladbu, kdy to bylo opravdu napsané pro velký symfonický orchestr, který měl takových 100 členů, plus 60 členů smíšeného sboru, plus 40 členů dětský sbor, plus tři solisté zpěváci. To pódium by bylo úplně plné. Jmenovalo se to symfonie písně o samotách. Na něčeho slova. A ta skladba to byl opravdu úlet teda, protože po skončení té skladby polovina sálu, sálu dupala, že se jim to nelíbilo, a druhá polovina křičela bravo. Hmm. Takže já jsem říkal, je to výborný a furt lepší, když byly nějaké emoce, než kdyby lidi jenom tak trošku jako vlastně zatleskali a odešli bez čehokoliv ale bylo to obrovsky náročné to nastudovat, dělal to Milan Svoboda, jazzman, dirigent, mm -hmm. takže ten to ještě nastudoval, s námi bylo to obrovsky těžké, ale nevím, jestli bych do toho šel znova, protože ty reakce diváků byly úplně jako rozdílné. Na mě teď působí, že filharmonie je hrozná zodpovědnost. Nevím, jestli i třeba strach, což asi nebo tréma je, ale je třeba ve filharmonii i sranda? Sranda je tam pořád. Ono hudebníci je taky zvláštní sorta lidí, protože každý hudebník, aby podal správný výkon, tak musí být, musí být hodně naplněné emocema. A ty emoce musí z něj nějak ven. Hmm. To znamená, že on, on záleží na tom, jaké ty emoce má, jestli převažují ty kladné nebo záporné. A potom, je z něj, potom můžeme z něj dostat ten výsledek. To znamená, že tou hudbou prostřednictvím tvé hudby vlastně vyjáří své emoce. No ale když nehraje, tak samozřejmě se nějak vyjadřuje také jinak. Takže ono je to někdy složité s nima vyjít, tak, tak aby člověk nějak nasměroval, že to je normální zaměstnání a že se taky musí třeba chovat jako normální zaměstnanci podle zákonníku práce ale zároveň na ně nemůžeme být úplně přísný, protože potom, když je člověk takzvaně zadupě do země, tak oni ten výkon nepodají. Takže ta motivace těch hudebníků je strašně důležitá v tom, že když bychom na byli příliš zlí, tak oni se nám uzavřou do ulity a nic nám nevytvoří. A naopak, kdybychom byli strašně hodní, tak by nám zase se rozlítli jako děti po krajin, takže se to musí udržovat v těch mantinelech, ale v rozumné míře. No jak často muzikant nebo hudebník musí trénovat, jestli třeba je potřeba trénovat denně, jestli to třeba záleží i na druhu hudebního nástroje, kolik hodin se mu musí věnovat? Správný hudebník by měl hrát pořád protože jak mu je přestane hrát, tak se mu zkrátí tzv. žíly, tomu říkáme, ale opravdu je to jako u sportovců, to znamená, musí se pořád udržovat a musí pořád cvičit, no měl by pořád cvičit. Někdo razí heslo, už jsem všechno nastudoval a cvičí jenom ten, kdo prostě to nic neumí. A je to, je to důležité i z toho hlediska, že je to individuální, jak, jak vlastně ty hudebníci cvičí, protože někdo cvičí efektivně a stačí mu hodina na to, aby zvládnul všechno. Někdo musí cvičit čtyři hodiny, aby zvládnul úplně stejnou práci. Takže tak u sportovců prostě kdo jak je nadaný, kdo jak může hrát fyzicky, psychicky a podobně. A je to tak, že třeba, a teď opravdu budu vymýšlet si, že klavírista nebo houslista musí trénovat více než bubeník nebo to takhle není? Je to fakt individuální? my klavír nemáme v orchestru jako takový, protože ten tam není v obsazení, to si vždycky najímáme logicky, ale je také jasný na podmínkách, kde bydlí ten člověk. Jo? To znamená, že někdo bydlí v paneláku, tak se může třeba hrát na housle, ale bubení tam těžko bude mít tím Takže mají přístup do domu kultury, to je naše sídlo v Teplicích a tam si můžou cítit, jak chtějí. Je také samozřejmě, že asi bubeník těžko bude s tím pánem a tam už je do tím a jen tak pro nic za nic potřebuje k tomu něco, ale něco jiného je třeba první housle, kde jsou velmi Náročné party, něco jiného jsou první nástroje dechové, kteří opravdu a musí rovnou, První dechové nástroje, první housle, kolik třeba hodin denně musí trénovat? Tak já jim to nepočítám, to je na každé zodpovědnost. Plus, plus minus by každý měl cvičit, tak 4 čtyři hodiny denně určitě. Hmm. Jo? Uh, oni ty muzikanti musí být při chodě připraveni do práce. To znamená, že to není tak, že my si v pondělí sedneme na zkoušku a teď všichni čtou noty. Ono se to musí dopředu do týden, 14 dní si to nastudovat doma a potom přijdou do práce to je normální práce jako každá kolik vina. A už my si všichni znáte ten svůj part a jenom se to dává dohromady. Že dirigent, který přijde, řada lidí si říká, co vy děláte, no my hrajeme na housle. No dobře, na no, čím se živíte? No hraju na housle. No dobře, ale jako, jakou práci děláte? To, to, nikdo nepochopí, že oni se to musí doma připravit. A dirigent, který přijde a zvedne ty ruce a potom lidi zase říkají, neznali tomu, on si tam mává rukama a vlastně nic nedělá. A to je právě takže filharmonie je hudební nástroj jeden. A přijde dirigent jako interpret a musí ukočírovat všechny hudebníky, musí je sladit, musí je dát dohromady, musí to zase dohromady, aby to byla krásná skladba. A má k dispozici hudební nástroj, který se jmenuje filharmonie. A na něj hraje prostřednictvím DIT. A filharmonie tomu vtiskne ten svůj pohled, jak tu skladbu hrát, jak to, v jakém tempu a jak to nastudovat. A má na to tři dny aby pondělí, úterý, středa to nastudoval a ve čtvrtek se udělá generálka a koncert. Takže my těch koncertů děláme do roka tak 120 zhruba. Dělávali jsme 120 koncertů, letos je to horší. No a za těch 120 koncertů není možné cvičit každý koncert třeba 14 dní. Takže na každý nastudování každého koncertu je třeba 2 až 3 dny jenom. Teď je taková těžká doba, že nejenom muzikanti se nemůžou živit, nemůžou ukazovat to, co umí před diváky, ale přeci jenom chci se zeptat: Máte připraveno něco pro vaše příznivce, kde by mohli schlédnout Severočeskou filharmonii Teplice nebo poslechnout si ji někde? V současné době je samozřejmě kultura na tom nejhůř, nechci říct nejhůř, jedna z nejhůř postižených oblastí jako takových, protože je určená pro diváky, kteří za námi nemůžou. Hmm. A to je ten problém, že my musíme pořád hrát. To znamená, že hudebníci mají takzvané individuální studium, cvičí buď u nás v domě kultury, nebo doma, udržují se a realizujeme nahrávky pro český rozhlas, pro různé studia a podobně. Připravovali jsme, no připravujeme teď koncerty, už v prosinci nějaké proběhly online koncerty, které se natáčí živě a potom prostřednictvím médií, jako je Facebook, YouTube a podobně, to předáváme našim posluchačům, aby nás nezapomněli. Problém je v tom, že máme své abonenty, Máme sál, kam se vyjde 550 posluchačů a máme 500 abonentů. A ti abonenti mají zakoupené abonentní stupenky a čekají na to, kdy budeme hrát. A my bohužel teď no, prakticky už tři čtvrtě roku nemůžeme pořádně hrát. Výjimkou letní sezóny, kdy jsme teda hráli letní koncerty v menším obsazení v zahradním domě v Teplicích. Tam jsme udělali asi přes 30 koncertů, ale pak se to zase na podzim zvrtlo a už jsme se museli přestat. Takže náš zahajovací koncert nové koncertní sezóny byl zároveň posledním koncertem v tomto roce pro posluchače. No ale vymysleme si teď situaci, že vše se vrátilo do normálu a já jako obyčejný Návštěvník nebo divák se budu chtít jít podívat na vaše vystoupení. Vy jste řekl, že máte 550 míst a 500 předplatitelů, takže teoreticky vlastně vůbec nemám šanci se k vstupenkám na vaše hudební uskupení dostat. Šance je, samozřejmě. Tam 50, 50 míst. 50 míst je tam s dostatečně, dostatečně předstihem, vždycky prodáváme. Tři týdny před koncertem se prodávají stupenky. ale ideálně si koupit a máte přístup na všechny koncerty. No a <laughs> ale je... tak samozřejmě neděláme jenom abonentní koncerty děláme hmm. mimořádné koncerty, které se prodávají běžně a prodává se všech celý sál úplně na novo. Jo, my těch abonentních koncertů máme e, 17 roka z těch třeba 60-70 v Teplicích, jo, takže není problém se k nám dostat na mimořádný koncert, zvláště v rámci třeba našeho festivalu, který probíhá v květnu a v červnu. Doufám, že příští rok proběhne. To je hudební festival Rika Fan Beethovena. Tam je 20 koncertů, které jsou otevřené normálním posluchačům a děláme to po celém ústeckém kraji, je to v deseti městech. V jakém cenovém rozmezí se pohybují vstupenky na Sevročeskou filharmonii Teplice? My jsme dotovaný orchestr, zřizuje nás město Teplice, máme pokryté náklady na platy, takže my právě proto můžeme mít velmi střícné ceny. Ty stupenky se pohybují v rozmezí od 200 korun do 250, 300 korun a podobně, ale jsou tam slevy pro seniory, ZTP postižený a pro studenty i mládež 50% sleva, takže tam myslím, že to je velmi dobrá stupenka, protože do dneska víme, kolik stojí stupné, takže na tu filharmonii se určitě dostane normální člověk. Je rozdíl v publiku, které vás navštívuje v Teplicích a třeba v publiku, které bylo v Kambodži? No, tak nejenom v Kambodži, ale samozřejmě všude, nebo je, všude, je, ano, všude je úplně jiné publikum a každé publikum chce něco jiného, bo reaguje úplně jinak. Jo? To znamená, že v Čechách si můžeme dovolit hrát jinou hudbu, hmm. naopak třeba v Jižní Americe, když hrajeme českou hudbu, tak jsou nadšení, protože to třeba neslyšeli, neznají to, ale vyžadují tam samozřejmě světový repertoár, jako jsou symfonie Čajkovského brámce a podobně. Tam to srovnání oni mají s těma světovými orchestrama, takže já myslím, že v tom jsme obstáli, ale třeba v Itálii tam tleskají po každé větě, v každé symfonii, když se jim to líbí. Naopak jsou takový, když se jim tam něco nelíbí, tak to dávají taky najevo, takže tam jsou velmi. to publikum je takové zajímavé. No ale u nás v Čechách, myslím, že máme výborné publikum. No a jak je to třeba s malými diváky? Máte připravený nějaký repertoár, kterým byste mohli nalákat plade posluchače a diváky? No, to je taky docela zajímavá otázka, protože hodně lidí si říká, pro koho vy budete hrát, až ti všichni tady v sále ze stárnu a bude jim 90, 100 let a už umřou, teda nedej bože, tak vám umře publikum. No, to není pravda. Oni to publikum nevymře, ono se obmění. Ono se říká, že ti mladí nechodí na koncerty, to taky není úplná pravda, ale je pravda, že máme publikum 50. Plus. A je to tím, že ti tí mladí, kteří. No vlastně teď poslouchají jinou hudbu a mají jiné starosti, mají hypotéky, mají rodiny, mají děti a, a studia a kde si, co si, tak nemají čas chodit na koncerty nebo na jiné koncerty, ale postupem času se to uklidní, děti jim odejdou, hypotéky se splatí a najednou v 55. si řeknou, co budu dělat zmoudřej a pak si vzpomenou, že kdysi dávno, když jim bylo 10, 11 let, chodili na neoblíbené, povinné, skoro povinné výchovné koncerty ze školou a říká, ono na tom tenkrát něco bylo. Já se půjdu poslechnout. A takový posluchač k nám přijde třeba v 55, 60 letech a zůstane u nás. Takže ono to publikum se obměňuje, ale není pravda, že vymře, ono dospěje. Jo? Takže my děláme, je to běh na dlouhou vzdálenost, ale děláme pravidelné koncerty pro mládež, speciální programy, kdy k nám během jednoho týdne přijde až 5 až 6 tisíc dětí z různých škol a my přístupnou formou jim zprostředkováváme naši hudbu. A ono to v nich zůstane. A i kdyby z těch pěti tisíc dětí to oslovilo 1%, tak těch 50 posluchačů si na nás vzpomene někdy v budoucnu. Jo? Takže my vytváříme, stejně jako když houslař dělá housle a kácí strom někde a vybírá si dřevo pro druhou, třetí, čtvrtou generaci, která pro něj bude, aby to dřevo vyzrálo, tak stejně tak my zasejeme to semínkou u toho mladého posluchače, o kterém to ještě 40 let třeba zůstane, ale on se na to potom vzpomene, ale naše generace budoucí to potom ocení, že jsme tu práci tam udělali. Pane ředitel, já vám děkuji za rozhovor. Náš čas se na ke konci, ale úplně na závěr by mě zajímalo, jestli vy máte v souvislosti s filharmonií nějaké přání. Ve ní by se přání moc neměl vyslovovat, ale přesto. Máte nějaké přání, něco, co. By... Myslíte, myslíte novoroční přání? Třeba novoroční, anebo nějaké do budoucna. Nemyslíme k současné situaci, ale něco, co byste si přál spojit s teplickou filharmonií, něco, kdyby se vám povedlo, co by byl takový vrchol. Je něco takového? No tak já bych si hlavně přál, aby se posluchači vrátili do sálu, protože bez nich je to moc smutné. Hmm. A to je asi to největší přání, který bych teď chtěl, aby lidi mohli bez roušek sedět v sále a poslouchat to, což nám připadalo ještě před rokem naprosto normálně a nikdo by člověk neřekl, že by to mohlo být někdy jinak, ale jak vidíte, rok se s rokem sešel a najednou si vážíme úplně samozřejmých věcí. Jo. Takže asi by to bych si přála, aby jsme zase mohli hrát pro naše posluchače. A třeba nějaký výjimečný hudební host? Těch výměšných hudebních hostů je asi spousta. Ono je těžko vyslovat jedno jméno teď. Ale my spolupracujeme s řadou vynikajících umělců a kdybych řekl teď jedno jméno, tak by se mohli urazit, hmm. že si ho nepřeju. Což není pravda. Takže já bych se asi zdržel této otázky. Asi bych nevyslovil nějaké jméno, ale um, myslím si, že bych hlavně nedělil hudbu na tu nějakou populární a moderní. Kdo říká, hrajte tu populární hudbu, ať přistupníte mladým prostě symfonický orchestr, taky se nebráníme těmto projektům, kdy hrajeme Queeny a hrajeme Pink Floydy a, a podobné věci, ale e, ta hudba by se neměla dělit, ale měla by se vždycky rozdělovat na tu dobrou a na tu špatnou. Takže my přáním, aby jsme dali vždycky tu hudbu dobrou a už je to z jakéhokoliv žánru. Mně nezbývá, než vám poděkovat za rozhovor a popřát, tak se vaše přání splní a sejdeme se v naplněném sále. Děkuji. Já se budu těšit, že vás uvidíme na koncertě někdy u nás. Mým dnešním hostem byl ředitel Severočeské filharmonie Teplice Roman Díc.